Plesová sezóna se kvapem blíží a proto jsme si zašli pro inspiraci ke kadeřnici a vizážistce Monice Štětkové. Jaké jsou trendy v účesech pro nastávající sezónu? Tak značka L'Oréal, se kterou my pracujeme tady ve studiu, a vydává svoji kolekci dvakrát do roka, takže je to vždycky trend jaro-léto. Teď je pro nás aktuální trend podzim-zima. Ta kolekce je letos nazvaná Rock a Folk. Jsou tam vlastně dva typy stylů nebo dva typy účesů. Pokračujeme vlastně v sezóně, kdy je vyřazeno klasické malírování vlasů. V podstatě se používá několik odstínů na barvení, ale probarvují se spíš jednotlivé partie, než že by se dělal klasický malír. V tom jednom stylu folk je ta kolekce pojatá spíš tak jako hodně přirozeně, přírodně. Ty barvy se spíš jakoby prolínají do sebe, stříhají se hodně husté ofiny, spíš na tupo. A v té druhé polovině kolekce, která se tady jmenuje Rock, jsou použity extravagantnější odstíny, ale jak jsem říkala, ne v klasických proužcích, ale spíš v partiích. A ty účesy jsou spíš upravovány do polodrdolů, hodně se nosí vytupírovaná ta vrchní část ve stylu Brigitte Bardot a spíš je třeba část vlasů nechaná rozpuštěná a část je nějakým způsobem stažená. Myslíte si, že kralují spíše krátké účesy anebo delší vlasy? Já si myslím, že si vybrat může každý. Je tam vlastně vizuál, který je přímo dělaný na krátké vlasy, ale v těch materiálech, které my vlastně z Francie dostáváme, je spíše většina těch účesů taková polodlouhá až dlouhá, možná právě z toho důvodu, aby z toho šly vlastně spínat různé ty styly těch účesů, nebo aby ty vlasy šly vytupírovávat do těch kreací, o kterých jsem mluvila. A jsou dané nějaké barvy, vlastně, které teď jsou pro ten nastávající podzim jako dané? Taky. My vlastně vždycky dostáváme hlavní vizuály, kterých je 6. Pro každý ten vizuál je vlastně typická kombinace barev. A pak vlastně jsou takové, jak bych řekla, podřadné odstíny, ze kterých se vlastně dá ten styl, ten účes a vlastně ta kombinace těch barev vytvořit i třeba ve světlejší verzi nebo v tmavší verzi. Ale myslím si, že ta doba je taková, že ty kadeřníci přizpůsobují vlastně vždycky ty barvy potřebám té klientky, tomu, co se vlastně k ní hodí, jak ona se bude dobře cítit. Protože myslím si, že kdybychom v kolekci měli třeba v současné době černou barvu a vy jste přišla jako náš klient, tak asi těžko vás budu přemlouvat, že musíte být černovlasa. Dá se to vždycky nějak vymyslet.